Házenkáři TJ Autoškoda Mladá Boleslav se v rámci 13. kola druhé ligy na domácí palubovce střetli s týmem Kolína. Utkání skončilo vítězstvím domácích 27-24. Slibný náskok spoločasu se ale ke konci utkání začal stenčovat. My hlavně do tohoto zápasu jsme vstupovali s tím, že chceme potvrdit, dá se říct, nečekaný body z Lovosic. A podle toho ta hra vypadala do nějaké 40. minuty, pak se ta sestava prostřídala, ty hráči jsou prostě ještě takový, řekl bych, nevyzrálí, nebo pak dělají nějaké technické chyby, nedělají to, i když se vezmeme tajem to, co jim řekneme, a umožňujeme soupeřovi vlastníma chybama, ne, že by nás soupeř přehrával vlastníma chybama to, aby nás dotáhl, a pak se strachujeme o ten výsledek. Elitním střelcem zápasu s 11 brankami byl domácí Karel Gruša. Ten si navíc vede i v individuálních tabulkách druhé ligy. Příští zápas mladoboleslavští házenkáři hrají v neděli 6. března na pražské Slávii. Tam to bude těžký zápas, samozřejmě tam asi dostane šanci ten nejužší kádr, ty nejlepší hráči. Uvidíme, jak se ten zápas bude vyvíjet a podle toho se přizpůsobíme. Autoškoda již neprohrála 6 zápasů v řadě za sebou. V tabulce druhé ligy je po 13 kolech na skvělém 3. místě. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.